Tak my jsme přišli se podívat na stadion Bazaly, vzhledem k tomu, že covidová situace trošku polevila a chtěli bychom rádi, aby děti zase začaly sportovat, začaly se hýbat aktivně a Baník jako základní záležitost Ostravy a základní vlastně taková motivace pro děti nám připadala jako ideální spojení, takže jsme byli rádi, že žákyně naší třídy nám zprostředkovala díky panu trenérovi navštívit tento stadion, podívat se na celé zázemí a na trénink našich hvězd ostravských. Takže určitě se z toho budeme těšit dlouhou dobu. Jsem ráda, že můžeme být dneska tady na Baníku, protože mám Baník ráda a ráda se na něho dívám. I taky na fotbal, který hraju a moc se to užívám. No, já jsem Korejec, neznám hodně věcí o Česku, ale znám Baník, mám rád Baroše, mám rád Českou republiku. Neznám všechny hráče tady, ale si naučím je. Všechny jména. Jsem moc rád, že jsem dneska tady na Baníku, je krásné počasí a je to tady super a jsou tu dobří hráči, takže už by jsem chtěla, ať se otevřou všechno, všechny kluby, ať můžeme se koukat na Baník a to je asi všechno.